Dobré ráno, máme tady další deník jídla a dneska se na snídani hrozně těším, protože budu mít svoje milovaný pilo s mlíko, tohle úplně miluju. Takže si jdu dát tady nějaký celozrnný vločky, na to si dám, nebo do toho si dám právě tohle moje milované mlíko a šoupnu si do toho zbytek těchto pekanových ořechů, ty vám ukazuju v posledních videích hodně často, protože mi zkrátka hodně chutnají a mám tam zbyteček. Jinak, kdybyste nevěděli, tak ty pekanové ořechy mě teda osobně chutnají hodně jako vlašáky. Takže pokud máte rádi vlašáky, tak je asi velká pravděpodobnost, že vám i tyhle budou chutnat. A jak říkám, ty z toho Lidlu jsou fakt vynikající. No a šoupnu si do toho ještě jeden nakrájený banán a to bude moje snídaně. A takhle už vypadá výsledek. Jdu dělat oběd. Tady si teda nevšimejte bordelu, mám tady namočený nádobí. A udělám dneska teda dva chody, což teda normálně moc nedělám, ale dneska mám strašnou chuť na mrkvovou polívku, takže jak vidíte, mám tady oloupanou mrkev a brambory, to dám normálně uvařit na nějakých 20 minut, hodím do toho sůl, pepř, potom nějaký bylinky, prostě zkrátka, co máte rádi, tak do toho můžete přidat. A hodím do toho tuhle 12% smetanu úplně nakonec, rozmixuju to a budeme mít takovej mrkvovej krém, který já mám strašně ráda. Takže to bude první chod. Tady už můžete vidět hotovej mrkvovej krém, má asi takovouhle konzistenci, takovou opravdu krémovou, dobrou. A tady už ho mám nandaný a je to fakt moje hodně oblíbená polívka. Nebo krém, teda takový, mám to hrozně moc ráda. Takže pokud máte rádi mrkev a takovýhle krémový polívky, tak určitě vyzkoušejte. Jako druhý jsem se rozhodla, že udělám falafel. Je to tenhle z DMK, který jsem vám ukazovala. A mimochodem mám tu náplast, kterou jsem vám ukazovala v nákupech, tu dětskou. A je docela dobrá, i vydržela mi tí nádobí, takže fajn. Nicméně teda budu dělat ten falafel a aby jsme neměli hlad, tak k tomu ještě dělám pečený brambory. A udělám k tomu nějaký dip ze zakysený smetany, abychom neměli hlad. Teda abychom neměli hlad, abychom to neměli suchý. Tak. A tady je teda pažitka, to mi zbylo z té polívky, jak jsem zdobila, takže tu dám do toho dipu právě, hezky to aspoň ochutí. Takže jsem zvědavá, jaký to bude, no, jestli mi to bude chutnat. Takže mám hotový kuličky podle návodu a jdu to smažit. A takhle krásně teda už vypadá hotový obídek, udělala jsem k tomu pečení brambory. Tady teda je dip, přítel tam má sweet chili omáčku a já mám klasický ze zakysený smetany, bylinek a česneku. Mám tady zase takový menší nákup z Lidlu, kam jsem zašla, protože jsem chtěla dokoupit tady ty rotičinky. Minule jsem vám je ukazovala, že je právě někdo chválil a hrozně mi chutnají, jsou vynikající. A měla jsem teda tuhle kokosovou s kakaem a potom jsem měla ještě tuhle kakaovou a obě teda jsou úplně vynikající a chutnají i přítelovi, který tady to nemá rád. Takže jsem si říkala, že na takovou zdravou svačinku to bude určitě super. Takže jsem si tam stavila ještě vzít právě tady ty tyčinky. No a vzala jsem každému teda jednu tuhle kakaovou, potom jednu tu s tím kokosem a ještě jsem tam viděla nějakou jinou příchuť a to je tahle s ořechy. Tak uvidíme, jaká bude tahle. Pak tam měla nějakou ještě ovocnou, myslím, ale to já moc nemusím. Takže jsem vzala takhle pro každýho jednu od každý příchutě, krom tý ovocný a jedna ta tyčinka stojí 16,90. A teda nevím, jestli mají i někde jako v obchodě, ale já vždycky najdu jenom u kasy, což je docela blbý, protože občas u té kasy vůbec jako nejsou, anebo když stojíte blbě, tak asi je prostě nekoupíte. No, takže to mě docela jako štve. A v obchodě jsem je teda normálně v regálu neviděla. No a krom teda těch tyčinek jsem tam opět vzala tyhle celozrnné tortily, které jsou naprosto vynikající, dělali jsme si je nedávno s kuřecím masem, což jsem vám teda ukazovala i na Instagramu, takže pokud mě tam ještě nesledujete, tak určitě začněte. Potom jsem tady vzala pomerančový džus a co je ještě vynikající z Lidlu, tak jsou tady ty tenký kukuřiční plátky ze solí. Ty jsou super jako taková svačinka, je to balený takhle i v takových malých pytlíčkách, takže to je úplně ideální, jako vždycky moje milovaný mlíko. A teď tam je teda španělský týden a já jsem chtěla zkusit tohle chorizo. Takže to jsem hodila do košíku a potom jsem ještě hodila do košíku tady ten salám a to je takovejhle
taková šiška klasická. Jsem zvědavá, jestli to bude dobrý. A jinak teda v Lidlu bych nakoupila ještě víc, ale jelikož jsou dneska čarodějnice, tak tam bylo totálně narváno. Prostě to bylo úplně hrozný, takže jsem popadla pár věcí a šla jsem radši pryč. A poslední teda ještě, co jsem tam čapla, tak je tahle akvamaska. Já jsem nikdy neměla žádnou masku, myslím od toho Sien, od té privátní značky Lidlu. Takže se na to moc těším a jsem zvědavá, jestli bude dobrá, jestli mě nebude štípat na obličej, a stála teda 12,90. A potom tady mám ještě takový tip, jestli chodíte do Teta drogérie, třeba si doplnit nějaké zásoby kosmetiky nebo drogérie, tak se podívejte do výprodejového stojanu, protože jsem tam našla takovouhle úplně nádhernou sadu. Je teda v takový krásný plechovce a jak vidíte, je to teda beauty set. Tady je ta plechovka ukázaná a v té plechovce jsou teda takhle dva krémy, jeden denní, jeden noční a miniaturka micelárky. A já to mám tady už otevřený. Takhle teda nádherně vypadá ta plechovka. A tady je miniaturka micelárky, potom je tady teda klasický denní krém proti vrázkám, pak tady noční krém proti vrázkám. Ty krémy jsou teda v klasický velikosti. Já se pokusím to vyndat jednou rukou, já už jsem se na ně koukala. Jo, takhle klasický krém, 50 ml, takže úplně klasická velikost, která se dá koupit i samostatně. Takže je super, že v tom máte vlastně takhle krémy, které jsou, jak už jsem řekla, v normální velikosti a takovouhle pigimicelárku. A tohle všechno bylo za původní cenu 790 korun. Ale já jsem to právě v tom výprodejovém stojanu našla za 190 korun. Takže za 190 korun mít takovouhle nádhernou plechovku s dvěma plnýma baleníma krému a ještě s mini micelárkou, tak to je si myslím úplně úžasný. Takže jsem vzala jednu plechovku sobě a jednu plechovku mám pro mamku. Já jsem před chviličkou dorazila domů, byla jsem na chvíli v práci a stavila jsem se rovnou i v DMku zase dokoupit nějaké věci, které nám chyběly. Takže to tady teď vysypu a zase vám to ukážu. Tak, mám tady zase pár věcí i na jídlo, samozřejmě jako vždycky, já snad nikdy neodejdu bez toho, aniž bych si koupila něco k jídlu. Takže jsem vzala tyhle takovýhle jakoby houstičky. Já vám můžu takhle ukázat, co to přesně je. Jsou to teda toastové žitné housky. A já je mám hrozně ráda, právě třeba rozpečený s nějakou zeleninou, se salámem, se sýrem, jsou vynikající. Takže ty jsem čapla a vzala do košíku. Potom další, co tady mám, co je nějaká asi novinka v DMku, nebo jsem to tam ještě neviděla, tak jsou takovýhle ty knekebroty, ty já mám velice ráda, vždycky se doma hodí, teď nám zrovna jedny došly, takže jsem zkusila vzít tady ty jako takovou náhradu. A co jsem ještě z DMka neměla, ale chtěla jsem to vyzkoušet právě do nějaký polívky, tak je kokosový mlíko, vzala jsem tohle menší na zkoušku, doufám, že bude dobrý a těším se na něj, až ho vyzkouším. No a když jsme u toho jídla, tak vám ještě ukážu tyčinky, co si kupuju. Často si kupuju tady tu malinovou, tam je velice chutná, takže ty jsem vzala takhle dvě, jednu pro sebe, jednu pro přítele. A co jsem dlouho chtěla vyzkoušet, tak je tahle marcipánová tyčinka. A já mám hodně ráda marcipán právě v hořký čokoládě. Tak jsem si říkala, vyzkouším a uvidím, jestli to bude dobrý. Takže už se na to moc těším, až si to dám po nějakém dobrém obídku. No a to je takhle všechno, co se týká jídla. A teď jdeme na ty další věci. Už dlouhou dobu jsem koukala po tomhle přípravku, který je na nádobí, ale je právě vhodný i na mytí ovoce a zeleniny, což se teď v téhle situaci určitě hodí. Já teda myju ovoce a zeleninu i normálně, ale právě teď jsem chtěla něco jakoby navíc ještě. Takže jsem právě vzala tenhle šetrný přípravek, který je právě vhodný i na to mytí ovoce a zeleniny. A taky jsem ho chtěla dlouhou dobu vyzkoušet. Tak taky snad bude dobrý a bude dobře fungovat. Další věc, kterou tady mám, tak do zásoby jsem si vzala tady tu úplně obyčejnou vodu bez spreji a je teda na takový osvěžení během dne super třeba v létě a nebo po cvičení a tyhle vody jsou absolutně nedostatkový vždycky, jak začne léto a mě ta jedna vystačí opravdu dlouho, většinou na celý léto opravdu. Já to zase nestříkám úplně furt, ale občas jí stříknu a je dobrý jí mít doma. A jak říkám, jsou všude vždycky vyprodaný v Rossmanu, v DMku, všude. Takže jsem jí vzala takhle už teď, když jsem jí tam viděla. Vzala jsem teda jenom jednu, protože jak říkám, stačí mi na dlouho a jsem ráda teda, že ji mám a že ji zase nebudu schánět jak blázen potom v létě. Z kosmetiky tady mám ještě tady nějakou novinku a je to teda, jak vidíte, pánský sprcháč. Má teda moc hezký obal a je to teda s uhlím. Sprchový gel Active Carbon. Je to teda, koukám i na tělo,
obličej i vlasy. Tak to jsem nevěděla, že to je i na obličej a vlasy, ale tím líp, že jo, protože chlapi většinou neradí na sebe něco patlají, takže to je super, že to je na všechno. Moc hezky voní, byl úplně extra levnej a zaujal mě právě už na jejich e-shopu, na jejich stránkách, tak jsem ho chtěla vzít, protože jsem včera zjistila, že přítelovi dochází sprcháče, tak byla zrovna možnost ho vzít. Co dál jsem chtěla vyzkoušet, tak mi po dlouhé době došly nebo docházejí pasty, ještě tam mám poslední, kterou budu otvírat, tak do zásoby jsem vzala nějakou zase novou a tahle mě zaujala právě tím testem dobrým, který tady má bylinková, protože bylinkovou jsme dlouho neměli a chtěla jsem zase něco zkusit přímo od té privátky DMK. Takže klasika, zubní pasta, potom tady mám dobrůdky pro kočku, miluje tady ty rybí tyčinky, jsou takový měkčí, takže to i beru, když jí to dojde, protože to opravdu miluje. A pak už jsem potřebovala jenom do lékárničky doplnit náplasti a protože neměly to, co jsem chtěla, tak jsem vzala aspoň takhle takovýhle prostě, tady ty jsou nějaký na citlivou pokožku a tohle jsou sice dětský, ale jelikož, jak říkám, neměly ty, jak jsem chtěla, tak jsem vzala aspoň tady ty dětský a pak tady ty větší právě na citlivou pokožku. No a říkala jsem si, že bych vám k tomu mohla takhle ukázat i ceny. Takže ta voda ve spray stála 40 korun, pánský sprcháč 20, ty tyčinky pro kočky stály 28 korun, houstičky 30, pak tady máme knekebroty za 40, kokosový mlíko 35 korun, marcipánová tyčinka za 30, pasta zubní 20, ten přípravek na nádobí a ovoce 60 korun, jedny náplasti stály 15, druhý náplasti stály taky 15 a tyčinka malina stála 14 korun 1, takže celkem 28 korun. Takže to jsem si říkala, že by vás mohlo taky zajímat ty ceny, když už vám to ukazuju. Tohle je teda takový můj mini nákup zase doplňující z DM drogerie, kam já teda chodím hodně ráda a vždycky tam nechám samozřejmě i hodně peněz. Tak já jdu dělat právě večeři, máme tady takhle okřupaný nějaký celozrnný toasty, tady vidíte, že mám umytý řetkvičky, salát a okurku, dám k tomu ještě kousek jabka, tady mám ten romadur, co jsem vám ukazovala v minulém videu a zkoušela jsem jinak tuhle Tesco smetanovou pomazánku a je naprosto vynikající, takže určitě budu kupovat, no a dáme si k tomu tady šunku. Večeři mám hotovou a takhle nádherně už vypadá, hrozně se mi to líbí, jak to dneska vypadá i barevně. Takže super, jdeme se teda navečeřet a jestli se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru a já se těším u nějakého dalšího videa. Takže ahoj!